Václav Michalský, 17 levých bod, kapitola 7. Polední vítr ustal, ale vlny začaly být dlouhé a široké. Hladký vodní prostor, jako natažený mezi hřebeny běžících vln, se těžce houpal zevnitř. Začínalo velké vlnění. Na dvě pytlačky a prut s navijákem chytili více než 100 ryb. A v tu dobu už spotřebovali celou návnadu. Mička Králík a Tolian Bubu nazbírali pod továrním plotem šedé zašpiněné třísky a papírky v písku. Našli kousek drátu a rozhodli se péct ryby. Proč chcete tady v otevřeném prostoru rozdělat oheň? Došel k ním Adam, který svůj prut nechal hlídat Feďovi, když viděl, jak zbytečně vypalují sirky a jak vítr sfoukává plameny. Tady u plotu za kamenem, jinak ne zhora. Adam se nahnul, vzal všechny třísky a přenesl je na pruh tmavého písku, co byl zlehka politý mazutem. V úkrytu si sedl na kámen, sedl si tak, aby mu nepřekážela protéza, připravil ohniště a jednomu sirkoho zapálil. Jasný? Mrknul na Myťku. Jste borec! Zmateně ho pochválil Myťka. Myťka a Tolián protáhli rybám drát pod žábrami a opékali je ve světlém, na slunci téměř neviditelném plameni. Adam přinesl síťovku s novinovým svitkem. Objevily se tam bochničky šedého chleba, 10 velkých zralých rajčat a sůl v krabičce. Všechno to rozložil na novinách. Feďa Chcípáček v tu dobu pokračovala v rybaření. Neměl na háčku návnadu a chytal na hulváta. U moře býval zřídka a teprve po druhé v životě byl na rybách a opájel se svojí samostatností natolik, že v zápalu nic okolo sebe neviděl a neslyšel. Pojď jíst, pozval Feďu Adam. A právě v tomto momentu sebou vlasec, který Feďa pro jistotu držel palcem, trhl. Feďa zasekl, jak uměl, a začal kvapně točit navijákem. Vlasec se napínal, povoloval a Feďa nemohl pochopit, jestli něco chytil nebo ne. Jeho srdce tlouklo z té nejistoty ještě silněji. Feďa tak moc chtěl, aby něco chytil. Vytáhl hlaváče. Okatého, tmavě šedého, silného malého hlaváče. Hele, hlaváč, ten je teda na hulváta! Radostně křičel Feďa, aby všichni viděli, jak se mu zadařilo. Hlaváč je nejlepší rodič, řekl Adam, láma je chléb. Jakmile jeho družka postaví hnízdo z písku a naklade do něj jikry, nastupuje na hlídku a je tam až do smrti. Ani na vteřinu se nikam nehne a tak umírá hlady na stráži. Ale děti jsou za ním jako za kamennou hradbou. Takový otec je hlaváč. Hleďme ho! Tyjo! Vykřikl jedním hlasem uchvácení Tolian a Myťka. Feďa tiše rybího samce osvobodil a pustil do světlé průzračné laguny mezi černozelenými kameny. Hlaváč se zavlnil a pak ještě trochu a zmizel v bílé pěně, kterou vlna vyvrhla na břeh. Pustil si ho, usmál se pochválně Adam. Pustil, řekl radostně Feďa. Kdo by chránil jeho děti? Pitomče, řekl Myťka, třeba ještě svobodný mladý a stejně chcípne, když byl na háčku. Uzdraví se, řekl Feďa, a pak se ožení a bude svoje děti chránit. Hlaváč už plul někde v daleké temné hloubce v ústrety svým budoucím dětem a Feďa se stále díval do moře, které bylo tu slavnostně smaragdové, tu šedé s barvou olova v místech, kam vysoká oblaka házela svůj stín. Ta plula jak po nebi, tak po moři, i v jasných očích malinkého Fedi střícením zemím, aby zalila živou vodou jiná,
cizí pole, aby ochránila před horkým sluncem nějaké další lidi jako Feďa, nějaké další lidi jako Feďa, které nikdy ve svém životě nepozná a oni nikdy nezjistí, že na zemi žijí Feďa, Adam, Mička a Tolian. Ačkoliv ty samé mraky ve stejný den proplouvaly nad jejich hlavami. Žvíkali sladké bílé maso taranky a zajídali ho rajčaty a chlebem. Všechno bylo neuvěřitelně chutné. Hele, zatahal po společné pauze Adama Tolian Bubu za rukáv šedé režné košile. A když sníš hlínu, co se stane? Pro Toliana to nebyla zbytečná otázka. Včera jedl ve dvoře kvůli sázce hlínu a nyní se mu zdálo, že se mu usadila v žaludku. Usadila se tam jako hrouda a nikdy už z něj nevyjde ven. Nic ti to neudělá, odpověděl Adam. V některých zemích jsou lidé, kteří dokonce hodně rádi jedí hlínu. V Íránu například, nebo v Jižní Americe. Sbírají speciálně hodně rádi hlínu. Sbírají speciálně hlínu okolo řek, suší a jedí místo síra. Fakt? Neuvěřil mu Mička. A odkud to víš? Až ti bude jako mě, taky to budeš vědět. Mhouřil šibalsky své oči Adam. Nikde se nic neutají. To znamená, že se nic nestane? Rozářil se Tolian Bubu. Nic, potvrdil Adam. Když všechno snědli, nadali úlovek do síťovky a šli domů. Konec 7. kapitoly.